fotím reportážní a dokumentární. Fotografii. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se to do toho rozpadlo. Fotím hlavně reportáž. Krajiny a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. A věnuju se horské. A portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktu. Já se jmenuji Jakub Cejpek a pro můj život je charakteristický, že mám rád hory a všechno, co dělám, se hodně točí kolem nich. To znamená, že po těch horách chodím, průvodcuji tam ostatní a hodně tam taky fotím. Rád si hledám ty situace, které nastávají tak jako tak. Nemám moc rád nějaké inscenované záběry. Takže právě ta reportážní, cestovatelská, horská, sportovní fotografie, to jsou věci, které mi sedí nejvíc a řekl bych, že mi jdou nejvíc. Já jsem asi před 3 lety začal dost odlehčovat tu výbavu. Řeknu dřív, když jsem fotil na full frame zrcadlovky, tak tenhle přístroj jsem si do nějaké skalní stěny nevzal. Když to teď, když ten přístroj je dvakrát menší, dvakrát lehčí, tak už si tam ten foťák můžu vzít nebo rád si ho tam vezmu. Takže v tomhle ohledu určitě ta technika ovlivňuje tu moji tvorbu. Stejně tak, když to vybavení neváží tolik, nezatíží mě tolik, tak můžu podnikat náročnější akce a pak je zachytit, takže rozhodně tohle tam platí. Tak pokud to neberu tak, že to nechám zkrátka plynout a nějak to přijde, což taky tak někdy je, a připravuju se na to focení, tak si předem ty záběry promýšlím a pak už v tom terénu se je snažím jenom naplnit. Často si udělám třeba nějaký seznam záběrů, jestli to napíšu, a pak ty záběry takzvaně lovím a tak nějak si odškrtávám v hlavě to, co chci mít nafoceno, aby ty záběry byly pestré a tvořilo to nějaký zajímavý celek. Co se týká toho focení samotného, tak u té reportážní fotografie často musím stíhat i další věci, co se týká pohybu v horách v nějakém náročnějším terénu. Tak samozřejmě primárně ta bezpečnost, takže člověk musí stíhat třeba jištění, takže tam ta fotografie paradoxně tu prioritu nemá. A co se týká nějakých úprav, tak samozřejmě ty fotky upravuju, ale rozhodně nevěnuju jedné fotce půl hodiny. Zkrátka primární pro mě je udělat dobrý záběr, pak být dostatečně kritický při promazávání a pak z těch nejlepších fotek se snažím vytáhnout ještě o něco víc, ale nepřeháním to.